Na aukci vín v Mnichově se na podzim 2023 objevila zcela výjimečná položka lahev Magnum Chateau Lafite Rothschild z ročníku 1870. Lahev byla unikátní nejen svojí velikostí, ale také skutečností, že byla v roce 1986 překorkována na šato. V roce 1995 se v Mnichově konala degustace vín za účasti Roberta Parkera, pro kterou byly z šato nakoupeny lahve včetně Magnum 1870, které slavilo fenomenální úspěch a Robert Parker ho ohodnotil 100 body. Naše lahev pocházela z tohoto nákupu a naštěstí nebyla v tomto roce vypita. Víno jsme degustovali ve 3 nalitích, první kolo bylo ihned po otevření, druhé napití bylo po 15 minutách a třetí po 30 minutách. Již první sklenička byla vynikající, víno mělo stále neuvěřitelné tony ovoce a typoval bych ho tak na 30 až 40 let. Druhá sklenička byla již něčím nadpozemským. Ovocnost se neuvěřitelně zvýraznila a víno se prodloužilo do opravdu nekonečné délky. Kombinace svěžesti s terciárními tóny a opravdu výjimečnou dochutí byla dechberoucí. I třetí sklenička po více jak 30 minutách od otevření byla stále nádherná, ale přece jen již víno ztratilo trošku ze své předchozí dokonalosti a tak jsme již na nic nečekali a dopili ho. Děkuji za jedinečnou příležitost ochutnat víno z úžasného ročníku z předfiloxerového období, kdy Bordeaux blend neobsahoval jen Cabernet, Merlot a Petit Verdot, ale i Carmenere, Malbec či Syrah. Životní vinný zážitek.